Můžete opravit a možná, že můžete vidět etap víc, nebo naopak méně. Zatím to vypadá, nebo já jsem to vymezil tak, že jsem to bral po těch jednotlivých ministrech a prostě se to snažil nějak spojovat a podobně. Je zajímavý, že ten začátek nám vyšel společně, Maňo tady referoval o Slovensku a podobně, takže to zakladatelský období máme vlastně společný. Ty další potom jsem teda vymezil asi takhle, to tady jako vidíte, a já bych se to vždycky promítl, ale nebudu to vám jako k tomu říkat, protože to bychom se asi dlouho jako toho držali, ale když takže jako řekněte, co tam třeba v těch jednotlivých částech jako chybí podstatného nebo podobně, že bychom mohli z toho potom i na stuži vyvodit nějaký takový etapizování, jak to vlastně s tou ochranou životního prostředí bylo. Co se týče zakladatelského období, tady už zaznělo to hodně, takže tam jako si myslím, že není třeba zvlášť jako se u toho zastavovat. Samozřejmě to byla ta legislativa, byl to ty soustavy orgánů, že jo, byly to ty důležitý vlastně koncepční materiály, to všechno se tehdy dělalo a potom se to jako dost z toho vlastně neimplementovalo, jo. Takže to by bylo to zakladatelství, vznikly ty, třeba tyhle ty organizace, máme tady Mojmíra, který tehdy byl dost jako ve vedoucí pozici ČUOPu, že jo, a tak, takže to můžeme asi takto. Třeba zajímavý je ten zákon o životním prostředí, Josef Varoušek chtěl představu určitého kodexu, že by bylo prostě něco zásadního, ale ani v té tehdejší atmosféře, která byla nakloněná životnímu prostředí, tak se nepodařilo to prosadit, že by vzniklo něco takového velikého. Ale lesby to bylo taky proto, že prostě tehdy bohužel začaly ty různý vášně, jo, mezi republikama, vážně i to, že prostě zase kompetenčně to byl ten průšvih, který se stal, že najednou ty republikové ministerstva nechtěli nic velkého, aby jako federál dělal a podobně. Jo. Takže to je jako zajímavé, nebo třeba velká, když teda výjima těch Kladů, tak musíme vidět ty určitý tehdy, který byly jako zápory, tak třeba fondy. Když se jednalo o fond, tak ten federální mu neodsouhlasili republiky už, jo. A republiky zas nechtěli, Josef zastával názor, že je důležité, aby to šlo i dolů, aby byly i regionální, jo. A to zas taky, jako zase ty republiky nechtěli, protože chtěli mít jako jenom oni to v rukou, jo. Takže ono to jako nebylo to zase úplně taková jako pohánka rájem nebo tak, ale na druhé straně se teda makalo tvrdě na tom a jako tady jste slyšeli, že jo, třeba ten základní zákon o odpadech, moderní zákon o ochraně ovzduší, to se tehdy všechno jako dělalo, já jsem to tehdy měl dost na krku, takže jsme to pak museli obhajovat, že jo, v tom federálním shromáždění všechno. Taky to nebylo jednoduché, už ta posvátná kráva soukromího vlastnictví třeba toho zákonu o ochraně ovzduší a tak. Ale další období, to už je jako zajímavý, protože to třeba vymezuje Bísková, Bízek, byla i taková publikace v Cénie, kde vymezovali ty období, tak oni to nazvali, ale období implementace. Tak já osobně si myslím, že to bylo období buď nedostatečné implementace, nebo teda období vůbec neimplementace. Jo? To bylo to období, kdy tam teda fungoval pan Benda, jo. A je otázka, ten Skalický, ten už byl takový jako v tom přechodnom období, ale ten se tam jednak dlouho nezdržel a jednak nebyl jako z oboru, takže ten to bral trochu jako takovou bokovku a měl tam problémy v té Odě, že jo, pak tam vyplavali na povrchu nějaký ty nepravosti a takhle, jo. Takže to by bylo asi to období nedostatečný implementace. Samozřejmě tam zase nebylo všechno jako záporné, ale některé věci tam byly zásadně, které prostě vedly k těm ztrátám. Potom v ochraně životního prostředí, ty kompetence v územním plánování, stavebním řádu, to bylo něco šíleného, když se to ztratilo, jo? Protože do té doby my jsme třeba na federálu
první vlastně novela stavebního zákona se dělala taková jako ekologická novela, kdy už jsme tam prostě některé ty věci jako propasírovávali a teď to tady se to jako ztratilo, jo? Určitá část toho vodního hospodářství, hospodáření lesích, to byly velký jako chyby, nemluvě o tom, jakým způsobem to dopadalo na těch ministerstvech. Třeba ty aktivní lidi, kteří tam přišli z těch nevládek nebo z odborní sféry, tak najednou prostě, když viděli za toho Bendy, že to nikam nevede, tak najednou spousta jich i odpadlo a podobně, to jako pamětníkům asi nemusím říkat. Tak to je takový jako období, který jsme asi nespomínali moc dobře, a to bylo to období, kdy to šlo zase dolů. Jo. A pak ale bylo to přestupní období, a to už tady jako předřečníci taky jako o tom mluvili, kdy naopak najednou zase bylo potřeba to dohánět, pokud jsme teda chtěli být v té Unii, a tehdy byla ta vůle, že teda chceme být v Unii. A dělalo se spousta věcí pro to. Počínaje aproximační strategie, a k tomu vlastně bylo to prováděcí, jak byste tady dala kolovat, že jo, to je jako důležitý. Chrlila se ta legislativa a tak dále. Velmi důležitý byl ten zákon například o právu na informace o životním prostředí, že, s kterým se operuje dodnes, jsme na to měli nedávno seminář vlastně na studiu. To byly jako úžasné věci, které se tehdy jako dělali, ale na druhé straně některé věci se nepodařily, jo? Třeba ekologická daňová reforma nebo takový. To bylo zase už zase příliš jako revoluční, přestože už to bylo vlastně v roce 92, ještě Vanoušek to prosadil, tehdy přitom ty soudových zákonů, tak tam už bylo řečeno, že bude jako... Já jsem povedal, pardon, že ti skočím do řeči, že nebudeme ekologizovat jednotlivé ty koše, však to jsou tak důležité věci, tak to život, tak prostě, že budeme taky osobitý koš ekologických daní, který nikdy nevznikl. Takže to bohužel jako nedopadlo. V tom přestupním období byly některé věci takové, že třeba zámbruska, ta čistá zpráva HKO, kdy ty ředitele prostě na ně udělali tu typickou fintu, že prostě tam poslali finanční kontroly a řekli, že oni tam mají, já nevím, jaký nepořádky ve finančním tom, ale samozřejmě to nebyla pravda, byli to ty nejaktivnější lidi, ale to bylo díky tomu, že ty mafie přišly k tomu, že prostě Ambrozek měl toho svého člověka, který ho vlastně dostal do té politiky, jako do toho parlamentu, a ten potom se stal tou šedou eminencí na ministerstvu. Vy si možná pamatujete, jak se jmenoval, německý jméno měl, ale já jsem to přesně už spolknul. To právě jako, jo, třeba za Kužvarta, který prostě byl na jedné straně kritizován, že jo, na druhé straně on se snažil prosazovat některé ty věci, konec konců byl tehdy, vlastně vzešel taky ze stužky a tak. A tehdy byl ještě jako takovej jako naladěný, bych řekl revolučně, na rozdíl teďko, kdy prostě jako je to takový zvláštní s ním, s podporou Zemana a tak. Takže to vidíme asi tohleto. On zase naopak nepovolil třeba tu těžbu zlata, to je třeba mu zase dát jako k dobru, a tak to bychom se ale tady dozvěděli asi toto. A potom je takový problém další, jak to teda budeme jako dělit. Já jsem to dělil na to, že by to bylo takovýto období, tak neutrálně jsem to nazval období po vstupu do Evropské unie, protože to bylo takové střídání vlastně ministrů. Když se podíváte, tak ty ministři se tam jako velmi střídali. Bylo to období vlastně i té úřednické vlády a takový. Na druhé straně leco se tam podařilo, tehdy byla třeba ten strategický rámec udržitelného rozvoje, ale jenom už rámec, nebyla už to strategie, protože se tam zasáhlo zase ty všelijaký jiný vlivy přes ministerstvo průmyslu a obchodu, a tehdy Laco Miko, aby to vůbec jako prošlo, tak s tím souhlasil, že to bude teda jenom jako rámec. To by zase bylo kolem toho jako spousta řečí, čili to, já jsem to vzal asi až do toho roku 2010, který byl bohužel zase přelomový,
tohle ještě to pokračování teda. Tam během toho období došlo všem k jedné velké, jako velkému problému, a to byly ty fotovoltaické elektrárny, kdy zase najednou si to spočítali ty, kteří jako v tom viděli velkou příležitost a dosáhli tam prostě naprosto nereální podpory, která se pak vymstila celému ekologickému hnutí, že jo, prostě doteďka to vlastně, to, že jo. Takže to jsou takový jako ty. No a potom to další období, to se nazval období potlačování ochrany životního prostředí. Já jsem to jinak ani nedokázal nazvat, protože jestli teda to, oni to vlastně měli jednak za toho Drobila, že jo, tam to bylo dost jasný, o co jim šlo, že jim šlo jenom odčerpat ty peníze někam do těch svých, jako jednak soukromých a jednak ODS a tak dále. A jednak ten Chalupa, ten, jestli jste tehdy zažili na tom kongresu, jak tam hřímal, jak je potřeba ty ekologisty, nebo on to tam všude nazýval, zlikvidovat a tak, a pak se stane ministrem životního prostředí. Jo. Takže je jasný, jak to prostě jako asi vypadalo. Konec konců máme tady kolegu, který zažil kácení na Šumavě a jak se snažili tomu zabránit. Jo. Takže to bylo šílený, když se udělal zákon o ochraně ovzduší, tak se udělal tak, aby jako vyhovoval těm různým mafím a podobně. Takže to bylo, tehdy došlo k tomu teda stopu připojování zase fotovoltaických elektráren, tím se to vlastně zablokovalo, ale úplně zase to využití, takže to umrtvili radu vlády pro udržitelný rozvoj, dokonce ji chtěli zlikvidovat, ale jenom díky našemu kolegovi Stužákovi, který tento rozkaz ministra jako nerealizoval, takže vlastně nefungovala sice ta rada, ale nebyla zrušena, což se ukázalo jako důležitý, protože přitom, když potom to špatné období skončilo, tak už to další období mohlo navazovat na to, že tu radu jako nově vlastně jenom obnovili. Takže to by bylo asi tak. To pikantní je, že třeba ta implementace strategického rámce, který slibovali tomu ministrovi, teda Lacovi Nikovi, jak se to potom bude dělat. Ve skutečnosti tato nová jako vláda to udělala tak, že prostě vzala implementaci, vzala na vědomí. Takže jinými slovy, to byl výsměch všemu. Jo. No a pak jako takový poslední období, ale je možný, že to budou období dvě, to jako nevíme, jak to teď bude ještě pokračovat dál, jsem to vyčlenil jako současný období od roku 2014. Tam je totiž tenhle problém, že měli jsme vlastně, nebo máme toho ministra jenom jednoho, ale on jako byl přece jenom v té vládě jiný za Sobotky, jako kde jako převládala sociální demokracie, a teďko, kdy převládá teda ANO, a je otázka, jak se to bude jako všechno projevovat. Jo? Je to takový poněkud nejednoznačný období, aspoň já to tak vidím, že na jedné straně se jako podařilo třeba to ohledně zákona na ochranu přírody a krajiny, ta novela, která vedla vlastně k tomu teď, k té větší ochraně národních parků, čili to je třeba brát jako jednoznačně jako plus, ale na druhé straně jsou tam jako záležitosti, jak už jsme tady slyšeli, třeba ta inspekce, totální vlastně umrtvení díky tomu, že tam namenují člověka, který prostě předtím byl náměstkem ministra průmyslu za Rýmana, toho nejtvrdšího ODSáka. Takže si to dovedete představit, jo? To, že prostě tím pádem si ministerstvo vlastně ten svůj nástroj prosazování práva si oni jako do značné míry odepsali. Jo? Z toho prostého důvodu, protože tam jsou zase ty různý průmyslové zájmy a zájmy prostě předsedy vlády a celého toho hnutí ANO a takový, a to je právě to nejednoznačný, proto jsem to nazval zatím takto zase poněkud neutrálně, to současné období, a uvidíme, kam to bude směřovat dále.
Takže tady ještě, jo, spousta věcí se samozřejmě dělá a tak, ale to je taky už ten rozjetej stroj a toho, jak tady správně zaznělo, že naprostá většina jednak legislativy a těch balíčků a toho, těch zásadních strategických věcí, to jde všecko z té evropské úrovně, z té evropské komise. Takže tím pádem oni jsou nucení na to jako reagovat, takže my vlastně tu Evropu takhle jako sledujeme a podobně. Byť se tam někdy dějou strašné věci, jako je ta novela stavebního zákona, tady jsme o tom jako slyšeli vlastně, že to je prostě něco šíleného, ale ono to není jenom šílený jako do budoucna, ale už se děly některé věci, které vlastně vyšakovaly veřejnost jako z toho jako připomínkování vlastně, nebo se mohli účastnit těch procesů povolování. To je jako jedno z největších zase asi, co bude jako mínus tohodle toho období. No. A ještě tady mám dokonce třetí, jo, čili je to například zachování limitů těžby na velkolomu ČSA, ale na druhé straně prolomení limitů těžby, kdy těch 100 milionů tu na velkolomu Bílina. Jo? Čili prostě je to velmi nejednoznačný období, kdy prostě se tam střetávají, jak je vidět, ty různý zájmy a takový. A zajímalo by mě právě, jak se na to díváte vy, jestli třeba jste tam vyčlenili ještě nějak jinak ty období, nebo jestli tam, já prostě samozřejmě nejsem nějaký vědátor, abych měl všecko podložený nějak tak, a určitě jsem tam zapomněl na některé jako věci, ale díky tomu, že se člověk v těchto oblastech přece jenom pohyboval, tak nějak jako ty určitý základní rysy doufám, že jsem se snažil vystihnout. No. Takže to by bylo asi všechno. Děkuju za pozornost a teď bude následovat diskuze, která může být ke všem těm předneseným samozřejmě. Jako, já mám takový povědok k Pálovi.